kapitola, sčítání 8+, plus, odčítání 12-, minus, strana 5, cvičení 1. Přečteme si zadání. Vypočítejte. Tak se so do toho pustíme. První sloupeček 8 plus 4 rovná se 12. 8g plus 4g, to asi ne. Co to znamená to g? To je jednotka hmotnosti, kolik co váží g, žádné g, ale gramy. Takže přečteme to i s těmi jednotkami. 8 gramů plus 4 gramy rovná se 12 gramů. 8 kg. Ne, žádný kg. Kilogramy. Ještě jednou, kilogramy. Takže to přečteme i s jednotkami. 8 kg plus 4 kg. 8 plus 4 je stále 12, ať sčítám cokoliv. Rovná se 12 kilogramů. Když nic nesčítám, žádné jednotky k tomu neříkám. Když sčítám jednotky, musím je říci i ve výsledku. Ale ty jednotky musí být stejné. Když pracuji s gramy, sčítám gramy, musí být výsledek v gramech. Když kilogramy, tak tady musí být kilogram. Funguje to i u odčítání? Ano, samozřejmě. 12 minus 4 rovná se 8, 12 gramů minus 4 gramy rovná se 8 gramů, 12 kilogramů minus 4 kilogramy rovná se 8 kilogramů. Rozumíte? Čili když počítáte gramy, výsledek bude v gramech. Když počítáte kilogramy, výsledek bude v kilogramech. Značka G, gramy, značka KG, kilogramy.